Prosím, řekni mi to, jak se jmenuješ. Prosím. Monomír. Jenom si jak se... říct jméno, vole, to by se prozradil. Jak se jmenuješ, prosím. Abdul, že? Abdul. Ne, fakt je to řekni, já to smažu před tebou, ty sám. Sape, asi stopnu vedle tebe. Hej, on se jmenuje třeba Bartoloměj. Hej, ty jsi to říkal Asur, Amsur, jak to je? Typa, Jak? Monsur. Ty se fakt jmenuješ Monsur. Já ti řeknu, jak se jmenuje. On se jmenuje Ilí Boris Kovalenkovič Kryčič Vajčné. Je to tak, je to tak. Ty se jmenuješ Monsur Mibrich? Monsur Mibrich? Monsur. Monsur, víš co to je? Ještě jednou tu Jmením? to je fakt zajímavé. Jmením, Modlitbu, tak je to Allah, a tak dále, hej, to nám musí říct. Hej, kurva, vždycky ty nešalně nevadí, že fráč ten tak pojď sem, Nebo tě pospícháme pivem, hajzle. Ty skvělý, pojď jen, už poslíme pivem, ty hajzle. Ne, pičo. Ne, já na zatím, Abdule. Hej, tak to ne, jsem natočil jí prdel, píč. Píčo, mole, Portugal, píči. Portugal. Smrdí to teda kurva. Kurví. Vy kurvy.